Dobré odpoledne, já vás vítám na prezentaci, která se jmenuje cíleně stejně digitální identity jako track, který je připraven na celý den na zítra. Tady bych udělal krátký přehled spíše jenom povrchově po jednotlivých oblastech a podrobněji bych vás pozval případně na zítra na prezentace, které se věnují jednotlivým oblastem do větší hloubky. Něco bych vám chtěl zmínit o elektronických a fyzických identitách, o principu federací, něco povím o certifikátech a služeb eIDAS, které s tím už se souvisejí, a poslední část by byla věnovaná systému Perun. Systémy pro správu nebo pro správu a řízení přístupu elektronických identit poskytují přístup k různým službám tak, aby jednotlivé služby byly zpřístupněny pouze těm osobám, těm fyzickým identitám, které k tomu mají právo. Pojem fyzická identita je jasný, to je každý z nás. Tak, jak se fyzicky vyskytujeme v elektronickém světě, už je obtíž transformovat třeba místo 20 kg do nějaké lehké elektronické identity. Tam se používají různé prostředky, jak tento přístup umožnit a jak tyto osoby identifikovat a jak jim řídit přístup do jednotlivých systémů. Z hlediska práce s identitami můžeme rozlišovat identity na lokální a federované. Lokální identity jsou typicky identity v jednotlivých informačních systémech, které dostanete přidělené správcem toho systému, a pro každý jednotlivý systém dostanete zpravidla jinou identitu. Pokud máte nějaké centralizované řízení přístupu, situace je o trochu lepší. A pokud se chcete pohybovat v nějakém heterogenním prostředí, typicky jako je e-infrastruktura, tak jedinou rozumnou cestou je použití federovaných identit, to znamená, využíváte svou identitu v rámci federace identit a přistupujete ke službám jednotlivých poskytovatelů. S identitami jako takovými souvisí důvěryhodnost, to znamená, u každé identity je kladen důraz na spolehlivé a bezpečné ověření. Důležitý je původ té identity, kde obvykle domovská organizace nějakým způsobem garantuje, že daná identita má nějaký vztah k této organizaci. V běžném světě bychom mohli to přirovnat třeba ke statutárnímu orgánu. V elektronickém světě se vyskytuje pojem identity provider, to znamená poskytovatel identity, který garantuje, že daná identita pochází z dané organizace a má nějaké vlastnosti. Případně může být použit druhý systém, kdy nezávislá třetí strana nějakým způsobem dosvědčuje tuto identitu, což zase v reálném světě můžeme přirovnat k občanskému průkazu nebo pasu. V elektronickém světě takto fungují elektronické certifikáty. Důležité je hledisko ochrany soukromí. Data samozřejmě můžou být zneužita, identita může být podvržena. Chráníme citlivá data, nejde jenom o osobní data podle GDPR, i když to bylo v loňském roce velmi aktivní téma. Celkově jde o bezpečný provoz služby, aby data, která si uživatel do dané služby vloží, případně odsud získává, aby nebyla zkreslená, nebyla podvržena, ukradená a podobně. Další hledisko pro systémy, pro autentizační a identifikační systémy je snadnost použití, kdy různé ověřovací prostředky používáme pro různé účely. Uživatel samozřejmě chce mít přístup co nejjednodušší, s nejmenšími nároky na činnost z jeho strany. Správce má obvykle vysoké nároky na zabezpečení těch systémů a tyto požadavky je třeba nějakým způsobem spojit a dosáhnout správné funkce i dostatečné bezpečnosti. Zmiňoval jsem federativní uspořádání identit. Typická federace má několik složek. Vyskytuje se tam jednak operátor federace, což je činitel, který provozuje tu centrální infrastrukturu, případně komunikuje s nadřazenými interfederacemi, protože federace mohou být seskupovány na podobném principu do větších celků. Operátor federace hlavně určuje pravidla, obvykle ta pravidla vzniknou nějakým komunitním vyjednáváním, kdy ta komunita, která danou federaci využívá a provozuje, tak se dohodne na potřebných pravidlech. Tato pravidla jsou pak promítnuta do federační politiky a
Z hlediska subjektů, které se vyskytují ve federaci, můžeme rozlišit dva základní typy, a to je poskytovatel identity, což je ten, kdo nějakým způsobem pouští uživatele do toho federačního prostředí. A pak je to poskytovatel služby, který v rámci federace tuto službu poskytuje. Poskytovatel identity musí garantovat, že uživatelé jsou takový, jak o nich tvrdí, že jsou to uživatelé z těch kategorií, tak jak bylo dohodnuto. A naopak poskytovatel služby musí garantovat, že informace, které získá případně od uživatelů nebo v rámci poskytování služby, takže bude používat pouze dohodnutým způsobem a nezneužije k nějakému jinému účelu. Vpravo na obrázcích vidíte ukázku uspořádání bez federace identit, kdy každý uživatel ze dvou organizací potřebuje jednotlivé přístupy k jednotlivým službám, to znamená, musí si pamatovat všechny přístupové klíče nebo jména, hesla. Zatímco v dolní části vidíte federativní uspořádání, kdy pomocí jednoho přístupového klíče, který zadávám k domovské organizaci, tak se v rámci systému federace dostanu ke všem službám federace. Z federativních služeb, které provozuje CESnet, tak nejznámější službou je určitě EduRoam. Pokud jste z akademického prostředí, což tady asi většina, tak předpokládám, že pojem EduRoam znáte. EduRoam je poměrně jednoduchá služba z hlediska vlastností, jde tam pouze o konektivitu, jde o co nejjednodušší použití a nastavení jednotlivých zařízení uživatele. Tam doporučujeme používat konfigurační nástroj CAT, který by měl dostatečně bezpečně nastavit všechna uživatelská zařízení. Princip té služby je v recipročním poskytování, to znamená uživatelé jednotlivých členských organizací za to, že jsou vpuštěni do federace EduRoam, tak zároveň poskytují konektivitu všem návštěvníkům ve své lokalitě. Operátorem federace je tedy sdružení CESnet, které provozuje národní infrastrukturu EduRoamu. Podporujeme poskytování nových členů a chtěl bych zmínit některé doplňkové služby, kdy v podstatě nad rámec běžných činností má každý správce k dispozici od nás monitoring prvků své sítě, to znamená vidí tam, jak vypadá jeho část infrastruktury, může nějakým způsobem vytěžit statistiky provozu, kde jsou vidět detekované zneužité účty a zařízení. Dále můžeme nabídnout službu rádiusu ve správě CESnetu a případně automatizovat správu feed rádiusu tam, kde používají členové tyto nástroje. Poslední bych zmínil je EduRoam AP, což je malé zařízení autonomní, které je určeno k pokrytí dočasných prostorů, například na výjezdní zasedání nebo podobně. Toto zařízení případně můžete vidět i na našem stánku, který je v předsálí. Princip EduRoamu je na tomto schématu vidět, kdy uživatelská infrastruktura v domácí organizaci provádí ověření uživatele proti LDAPu nebo Active Directory, případně proti databázi uživatelů. V případě, že se uživatel připojuje v rámci lokální infrastruktury, tak toto ověření probíhá čistě v režii organizace. Žádná komunikace neprobíhá směrem k nadřazené struktuře. V případě, že uživatel navštíví jinou organizaci, tak potom ověřovací protokol proběhne přes nadřazené složky, přes národní strukturu EduRoamu na CESnetu a uživatel se ověří v domovské organizaci. To je jedna z výhod právě tohoto uspořádání, že uživatelské jméno a heslo, případně další ověřovací postupy neopouštějí domácí organizaci a nemůže být tedy to ověření odposlechnuto a případně je zneužito. Pokud je uživatel v zahraničí, tak samozřejmě existuje podobná hierarchická struktura i nad národní úrovní a tam potom probíhá vlastně komunikace o jeden stupeň výše a ověření je
možné po celém světě. Pokrytí České republiky Eduroamem vypadá takto. Oproti loňskému roku je situace výrazně lepší. Došlo k velkému zahuštění nasazením Eduroamu na středních školách, takže mapka vypadá výrazně lépe než v loňském roce. Co se týče světového pokrytí, opět přibylo pár dalších států, ve kterých je Eduroam v běžném provozu. To, že daná země je na této mapce modrá, znamená, že je tam funkční operátor federace a existují tam organizace, které Eduroam poskytují. To znamená, neznamená to plošné pokrytí celé oblasti, ale že znamená to, že alespoň v některých místech, obvykle v akademických institucích, Eduroam je k dispozici. Něco málo čísel, jak vypadá aktuální situace v Eduroamu, tak máme v tuto chvíli 269 členů, což je oproti loňsku téměř dvojnásobek. Jak jsem říkal, důvodem je velké množství středních škol, které nasadily Eduroam v rámci výzvy IROP. O této záležitosti bude více povídat zítra kolega Tomášek. Těch 269 členů má celkem k dispozici asi 900 lokalit. Jde o akademie věd, vysoké školy a univerzity, nově větší počet středních škol, různé veřejné instituce. CESnet provozuje ve spolupráci s ČD Telematika Eduroam i na nádražích. A poslední poznámka k Eduroamu. Eduroam je určen nejen pro vzdělávací organizace, ale v našem prostředí je podmínkou členství splnění zásad pro přístup do velké infrastruktury. Takže Eduroam je možný použít i u organizací, které kromě vědy a výzkumu jsou to organizace šířící vzdělanost, vybrané organizace veřejné správy, případně krajské úřady, magistráty a podobně. Druhou federací, kterou CESnet provozuje, je federace EduID.cz. Charakteristika prostředí je odlišná od Eduroamu. Zde se jedná o poskytování různých služeb, typicky služby datových úložišť nebo služby metacentra, ale mnoha dalších služeb, nejenom CESnetu. Zde se jedná vždy o přímou komunikaci mezi poskytovatelem identit a správcem identit dle metadat, které udržuje správce federace, to znamená správce federace nebo respektive operátor federace poskytuje v první řadě rozcestník, který umožňuje vybrat vlastně poskytovatele identity pro každou službu a dále už ta komunikace probíhá přímo mezi jednotlivými správci identit a správci služeb a poskytovateli služeb. V rámci této komunikace se poskytují i další informace. Je to třeba kategorie organizace z hlediska výzkumu a vzdělávání, bezpečnosti a podobně. Uživatel jako takový může nebo respektive musí být kategorizován, to znamená, musí být o něm známo, je-li to akademický pracovník, student, zaměstnanec nebo jenom člen dané organizace. Případně podle charakteru služby můžou být předány i další údaje, které služba potřebuje. CESnet tedy provozuje infrastrukturu a zase podporujeme připojování nových členů. EduID.cz je zapojeno do interfederace EduGain, v rámci které potom je dostupné větší množství služeb i identity providerů. V tuto chvíli máme 127 členů federace na straně poskytovatelů identit. Opět jsou to akademie, univerzity, výzkumná centra, fakultní nemocnice a další. Do federace, pokud s tím souhlasí poskytovatel služby, je možná využít i tzv. Externí IDP, což jsou poskytovatele identit z řad sociálních služeb, moje ID a podobně. A pak je možné využít také poskytovatele identit ze zahraničních federací v rámci EduGainu. Na straně služeb máme 229, v tuto chvíli 229 poskytovatelů služeb. Jsou to hlavně elektronické zdroje, pak jsou to zmiňované služby CESnetu, datová úložiště, OnCloud, FileCenter, gridová výpočetní infrastruktura, systémy pro podporu spolupráce, videokonference a webové konference. Pak jsou to služby, které poskytujeme v rámci
PKI služeb, to zná osobní serverové certifikáty, časová razítka a podobně. A dost často jsou to také vnitřní služby univerzit, protože federativní uspořádání používají i větší univerzity nebo větší instituce vlastně na řízení přístupu k vlastním službám, takže tam si potom přístup omezují pouze na vlastní uživatele. A opět do celé té skupiny je možné zařadit i stovky nebo tisíce služeb, které jsou poskytovány v rámci ostatních federací Edugainu. Další část bych chtěl věnovat PKI službám. Provozujeme vlastní certifikační autoritu a další vyhrazené certifikační autority pro různé služby. Zajišťujeme provoz, a provoz těchto služeb a podporu uživatelů a zřizujeme certifikační autority na míru jednotlivým použitím pro třeba vnitřní oběhy dokumentů na univerzitách. Druhou oblastí z PKI služeb je TCS, Trusted Certificate Service, což je služba poskytována zprostředkovaně přes GEANT. Jsou to obecně uznávané serverové a osobní certifikáty, kde poskytujeme lokalizovaný portál a uživatelskou podporu v případě, že uživatel se nedomluví přímo s poskytovatelem. Dále poskytujeme TSA server, časové značky, to je pro účely značkování dokumentů pro časová razítka. Tak, CESnet, certifikační autorita CESnet, kořenová autorita je akreditována u EUGRID PMA a EDUPKA. Podřízené certifikační autority mají pak možnost nastavení konkrétních parametrů tak, jak potřebuje uživatel. V tuto chvíli využívají tyto podřízené certifikační autority na ČVUT, Západočeské univerzitě, projekt Varden. Přístup je možný přes web services a SAMLEM. Tato certifikační autorita není automaticky v prohlížečích a poštovních klientech, to znamená, pokud ji chce daná instituce používat i v tomto prostředí, tak je třeba tam vždycky tu certifikační autoritu doplnit. U GEANT Trusted Certificate Service je situace jiná, tam u serverových certifikátů je DigiCert jako poskytovatel služby registrován a je tedy v základní sadě certifikačních autorit, které jsou v prohlížečích, takže tam ty certifikáty jsou obecně uznávané. Vydáváme různé typy, serverové, e-science, serverové i osobní, aplikační, dokumentové, robotové. Zdůraznil bych asi u těch serverových podstatné, nebo v dnešní době jako důležité jsou certifikáty takzvané Extended Validation, což jsou certifikáty právě ty, které vám v prohlížečích zvýrazní jméno organizace a považuje se to v dnešní době za určitý standard, aby veřejně poskytované služby tímto způsobem dokladovaly původ nebo bezpečnost této komunikace. Další část, která spadá také do služeb souvisejících s elektronickými identitami, je oblast eIDASu, což je nařízení Evropské unie o elektronické identifikaci, o důvěryhodných službách a elektronických transakcích. V akademickém prostředí se tato záležitost dotýká především veřejných vysokých škol, a to z důvodu, že došlo ke změně a veřejné vysoké školy jsou nyní v určité části své činnosti považovány za orgán veřejné moci. Tím pádem se na ně toto nařízení začíná vztahovat. My jsme v roce 2019, tedy vlastně teď od ledna, nebo respektive už od loňského prosince, zahájili společný projekt CESnetu a některých univerzit pro přípravu nových služeb v oblasti eIDAS. Mělo by to být především centrální úložiště kvalifikovaných certifikátů a validační systém pro kontrolu podpisů na elektronických dokumentech. K tomuto řekneme mnohem více na zítřejší prezentaci v treku digitální identity, kde celý jeden blok dopolední máme věnovaný eIDASu.
Poslední oblast, kterou bych chtěl zmínit, tak je systém pro správu uživatelů a přístupů Perun, který je dlouhodobě vyvíjen CESnetem a Masarykovou univerzitou. Systém umožňuje spravovat uživatelé, skupiny, různé elektronické zdroje, služby a přístupy. Podporuje základní protokoly, jako je LDAP, Active Directory, SQL a další. Podporuje z funkcionalit spojování identit, umožňuje synchronizovat identity s různými externími systémy, má vypracovaný systém notifikací o změnách a jeho součástí je auditní systém, který umožňuje sledovat změny v přístupových právech. Tento systém provozujeme jako bázovou identity management systém, službu pro CESnet, Masarykovou univerzitu a lokálně běží i na VŠUP. Je to v tuto chvíli integrální součást e-infrastruktury CESnet. Řídí se tím přístupy k jednotlivým službám. Zároveň je to systém, který podporuje různé vědecké komunity v rámci národních i mezinárodních projektů. Aktuálně jsou to projekty EGI, Elixir, ARC2, ELSC Hub, IGN4. Mnohé z nich zmínili kolegové v předchozích prezentacích. Z platform, které jsou k dispozici pro provoz, tak základní platformou je hlavní instance Peruna, která běží v rámci infrastruktury CESnet. Tam je možné poskytnout jednotlivým uživatelům nebo uživatelským skupinám virtuální skupiny a umožnit jim řízení přístupu k jejich zdrojům. Druhá možnost je zřízení vlastní instance na zdrojích CESnetu. V odůvodněných případech máme samostatné instance, které obsluhují jenom určitou skupinu uživatelů nebo určitý projekt. Může být rozběhnuta vlastní instance na zdrojích uživatele, což je třeba případ Vysoké školy umělecko-průmyslové, která používá Perun jako vlastní identity management systém a běží u ní interně. Může to být v dnešní době i vyhrazená instance v rámci projektu EduTeams, kde tento projekt poskytuje zdroje jednotlivým výzkumným týmům a v rámci toho jako jednu ze součástí může dostat i Peruna. A pak samozřejmě můžeme poskytnout pro nějaké testovací účely i přístup do naší testovací instance, což bývá taky využíváno pro nějaké krátkodobé vyzkoušení. Máme v tuto chvíli 8 instalací, zmiňovanou hlavní instanci pro infrastrukturu, několik vyhrazených pro mezinárodní projekty, pak ty lokální instalace na Masarykově univerzitě a VŠUP a testovací vývojovou. Aktuální čísla, která jsem získal před pár dny, tak máme v hlavní instanci 33 000 uživatelů, přes 300 virtuálních skupin, obsluhujeme asi 2400 zdrojů a celkem je tam 2000 uživatelských skupin. Poslední bod je pozvánka na zítřek. V sále 3 poběží od 9.30 blok digitální identity. Jednotlivé části jsou rozděleny následovně. V první dopolední blok budou novinky z AI služeb. Něco zmíníme o EduRoomu, jaká je aktuální situace s projektem, respektive s projekty v rámci IROP. Budeme testovat, nebo podíváme se, jak se používá elektronický občanský průkaz, plus některé další novinky z autentizačních prostředků. Druhý blok dopolední, jsem už zmiňoval, bude věnován eIDASu, kde jednak představíme analýzu dopadů eIDAS na veřejné vysoké školy, která byla aktuálně vypracována a bude dána k dispozici vysokým školám. Dále tam bude představena případová studie nasazení eIDASu, služeb podporujících eIDAS v rámci veřejné vysoké školy. Něco představíme také podrobněji ke službám CESnetu v této oblasti. A poslední příspěvek se bude věnovat jedné specifické oblasti, a to je vzdálené podepisování úložiště certifikátů a možnost vzdáleného podepisování pomocí certifikátů uložených v centrálním úložišti. Odpolední blok bude věnován knihovým systémům v rámci EduID. Něco, co se tam dozvíme o projektu ARC2 v knihovnách, něco o portálu knihoven
a další příspěvky. A poslední blok, který bude už po skončení těch hlavních přednášek, bude o 15.30. Je to seminář určený začínajícím správcům Eduroamu, typicky pro ty instituce, které přistoupily k Eduroamu za poslední období, a tam bychom chtěli jednak probrat některé typy a triky, které lze použít, nebo jak správně využívat Eduroam v rámci dané organizace podle jejich konkrétních možností, a samozřejmě tam bude prostor na individuální konzultace. Tak, poslední stránka se týká odkazů na dokumentaci, to je jenom pro ty z vás, kdo si budete chtít prezentaci stáhnout případně z webu. Jsou tam dokumentační stránky pro jednotlivé oblasti. Z novinek, kterou připravujeme, tak je web, který se bude jmenovat eidas.cz, kde bychom zhruba od 1.3. chtěli poskytnout první informace jednak k interním projektům a jednak nějaké další užitečné zdroje, které se nám podařilo zatím nashromáždit. Tak, to byla poslední stránka. Takže děkuji za pozornost a máme asi chvilku času.